Ahoj, zdraví tě Adam Vojnár a teďka se nacházíme v centru Manchesteru. Já mám tady vedle sebe Péťu. Zdravím. A chceme udělat takový rozhovor ohledně toho, jak dlouho tady Péťa je, kdy tady přijel, co tady dělal a co dělá dneska. Péťa začínal v restauraci nedaleko, nebo na jihu centra Manchesteru, v Hailu tuším. A co jsi tam dělal? V Hailu jsem začínal jako food expediter. Začínal jsem jako runner, což znamená, že nosíš jídlo na stůl, ale nemůžeš objednávat stůl, protože moje angličtina nebyla na začátku tak dobrá, jako snad je teď. Mm-hmm. Tvoje angličtina je výborná, já jsem tě slyšel říct pár věd a říkal jsem si, kurde, teď už jo, když ti je 22, tak ono to jde hodně rychle, se to učí, že? Mě vyhodili z gym kvůli angličtině, na gimpu já jsem gimpu nedokončil. Mm-hmm. No a potom jsem se v 19 rozhodl je do Anglie a dodělal jsem si angličtinu a matematiku tady na Manchester College. A mm-hmm. Jaká byla tady matematika na Manchester College, když to porovnáš s gymplem v České republice? Mě ta škola bavila mnohem víc než v Čechách. Ty učitelé a přístup té školy je úplně něco jiného. Takže přístup byl zásadně teda rozdílný. Přístup učitelů je úplně jiný než... Mm-hmm. A co děláš dneska? Co děláš dneska? Teď jsem začal, je to 5 týdnů a moje funkce je business development manager pro jednu restauraci v centru. Mm-hmm. Což znamená, že jsem zodpovědný za to, jak ta restaurace je busy, mm-hmm. kolik máme hostů a mm-hmm. jsem tváří té restaurace, takže... Mm-hmm. Jak se ta restaurace jmenuje? Sekána. A co ta restaurace dělá? Je to luxusní restaurace nebo jak bys ji nějak pozicoval? Není to... Na stejném levelu, jako jsem dělal, když jsem dělal ve Victor's. Victor's byla víc fine dining. Mm-hmm. A tady ta restaurace je spíš street style. Jo. Není to tak profi, jako to bylo. Jsou na hodně dobrém levelu, co se týče hodnocení tady v Manchesteru mezi restauracemi. My když jsme se viděli naposledy, před měsícem a půl asi to bylo, tady v této kavárně, tak ty jsi mluvil o tom, že děláš sociální média pro restauraci, je to tak? A z toho místa ses dostal teda na... Já jsem pro ně dělal 3 týdny social media a po nějaký době se rozhodli, že mě nabídnou práci, jako mě nabídli. Jo, takže po 3 týdnech ses dostal na práci business developer manažera. A ty jsi v té restauraci už měl kontakty? Ty jsi tam znal ty lidi, anebo jsi byl nikdy úplně nový? Nikdy jsem tam žádný kontakt neměl, já tam ani nikdy nebyl, ani na jídle, nic takového. Já jsem jim napsal přes Instagram, mm-hmm. že mě zajímá, že mě social media zajímají a že dělám pro ostatní restaurace v centru. No a oni na to kejvli, samozřejmě zadarma, protože by to bylo poprvé. No a po nějakých 3 týdnech už jsem tam měl kontakty a rozhodli se, že mě nabídnou práci, jako mě nabídli. V Británii jsi byl v té době v Manchesteru jak dlouho celkově? 2 roky. Takže po 2 letech, kdy jsi tady vlastně přijel poprvé, dělal si číšníka, foodrunnera. Tak ses dostal do restaurace, kde si nikoho neznal a začal si dělat sociální média, vlastně marketing pro tu restauraci a kontaktoval si je přes Instagram. Aha. Hodně lidí se mě ptá, jakým způsobem mají najít práci a spousta lidí hledá práci pořád způsobem roznášením životopisu, což proč ne, ale spousta lidí pořád tím zastaralým způsobem, že posílají e-maily, posílají prostě životopisy poštou, jo, nebo elektronickou formou a já si myslím, že tohle moc nefunguje a ty jsi vlastně tím svojí zkušenosti potvrdil, že jsou i jiné cesty. Myslím, že u mě to bylo možná ještě trochu něco jiného, protože já jsem fotil. Mm-hmm. Fotil jsem jak pro Victor's, tak pro manažery, pro restauraci, co jsem dělal po Victor's. Mm-hmm. A měl jsem dobrý profil na Instagramu, takže pro mě bylo jednoduché kontaktovat s tím, že už mám nějakou historii tady. Jo. Možná proto to bylo jednodušší pro mě a social media. Co bys poradil někomu, kdo by chtěl dělat práci, jako děláš ty? Teď nemyslím třeba business developer manažera, ale třeba bych chtěl dělat sociální média, bych chtěl fotit a chtěl by dělat třeba marketing pro restauraci. Je něco, co bys poradil? Je na to nějaký recept? Chce to znát lidi. Ale ty jsi žádné neznal. Já jsem znal lidi z těch restaurací kolem. Mm-hmm. A ty lidi znali ty lidi v té restauraci. Aha, takže nějaké kontakty tam hrály roli. Určitě. Jo. Takže nějaké kontakty, znát lidi, vypracovat se úplně od spodu
a ideálně začít pro tu restauraci něco dělat, něco třeba zdarma, nějaký projekt. Vždycky je lepší něco zdarma a oni to časem ocení, akorát chce to čas. Jasně, práce je lépe placená než foodrunner? 100%. Takže rada prostě zní získat si kontakty, nějakým způsobem začít, dělat pro restauraci něco navíc, třeba i zdarma a mít výborný Instagram účet. Peťo, díky ti moc za tenhle ten rozhovor, já už tě nechám teda být. Peťa vůbec nevěděl, že ho přepadnu tady s kamerou a budu ho točit a uděláme tady tenhle rozhovor. Fakt díky, super, zdravíme všechny. Ahoj.